Právě sledujete nový, nepravidelný pořad Klid a neb klášterický lid. Cílem tohoto pořadu je seznámit vás diváky především s těmi obyčejnými lidmi z Klášterce nad Ohří. A tak jsme si pro první díl připravili rozhovor s velmi milými dámami, které v Klášterci prožili hezkou řádku let. Představujeme vám paní Jancovou společně s paní Vychodilovou. Obě dámy jsme navštívili v našem Městském ústavu sociálních služeb. Pojďme se teď společně vrátit o několik desítek let. Já bych se chtěl zeptat, od kdy bydlíte v Klášterci na Ohří? Já bydlím od července 40. Já od srpna 46. Takže tak nějak stejně. 1. srpna jsme se sem stěhovali. Já v červenci. No. A takže to bylo na konci války? Ano. To bylo na konci války. A jak vypadal ten Klášterec na konci války? Tady. Nádherný. Nebyl zničený? Nebyl. Tady byl. Tady byl. Vůbec nic nebyl. Pár Němců tu bylo, ty odsunovali. Jo, jako já bych byla v útočiště, tak jsme měli vedle sousedí. Tady nemůžu říct, že by byli špatní, oni byli rádi. A taky odsunovali vždycky postupně, jo. A co vás sem táhlo do Klášterce? Proč jste se sem přistěhovali do Klášterce? Já jsem se sem přistěhovala z Prahy. Jelikož můj manžel dělal na dráze a oni chtěli, aby jako se šlo do pohraničí, že je to tu rozbití. Tak přišel, jestli bych s ním šla, já jsem říkal, no, nerada, ale kvůli bytu jsem to dělala. Já měla v Praze jenom velký byt a bylo nás tam 6. s manželem. Já měla ještě 3 bratři u sebe a dceru. No tak jsme šli sem a tady zabral baráček. Ale zvyknout jsem si tady nemohla. Nemohla. My museli chodit z útočiště do Klášterce pro mlíko, nakupovat a všecko. A to jsem šla třeba 3x po to mlíko, než ho přivezli do Klášterce. To bylo tam, jak je teď pošta vedle, jak je zlatní. Tam byla mlíkárna a vedle byl řezník. No a obchody tam byly v Klášterci. Hodně. Ve starém Klášterci. Že člověk si nakoupil a táhnul to na tom hřbetě nebo v rukách domů. To ještě taxiky a takovýhle věci asi nemusel fungovat. Jo, byl tady pan jeden taxik na náměstí, ale ten jedině v případě, že třeba odveze do nemocnice nebo tak. A vás co přilákalo do Klášterce? Vy jste se znali už před tím Kláštercem? Ne. Já jsem sem prostě vrátila z Německa, jako 24. ročník. A prostě už jsem se dost osamostatnila, že jsem chtěla už jako být sama. A přišla kamarádka moje a říká mi, Jaroš, my jsme v Vrašovicích bydlíme a máme se tam dobře. Pojď se mnou do Klášterce. Máš tam továrny, můžeš tam být zaměstnaná. No, tak mi prostě svedla, jako 21 roku bylo, že. Doma jsme měli jenom doopravdy malý byt. Bylo nás prakticky 6. Tak jsem říkala, já pojedu. No, jela jsem. Bydlela jsem u nich 14 dní. Zajistila jsem si tady práci v porcelánce. A porcelánka mi potom přidělila na náměstí Eduarda Beneše. Jedna takový malý pokojíček. Ale bylo to vlastní. No jo. Ale bylo to moje.
A vy jste pracovala já taky? Já jsem dělala ve zdravotnictví. Jako uklízečka. Tam jsem byla 12,5 roku. A pak jsem dělala v CO, tady v útočišti. Jeden rok strážnou a pak přijeli z Ústí ty velký papaláši, jak se řekne, a řekli, a půjdete do skladu. No, byla jsem tam 6,5 roku a pak jsem šla do důchodu. No, jinak bych bývala byla na středisku ještě třeba dneska, ale málej pravdě. Já jsem dělala za 400 korun měsíčně a pak mě přivali 200 korun. Tak jsem měla měsíčně 600 korun, ale měla jsem celý barák, jsem uklízela. Tam bylo 17 místností. Pak vždycky sousedka na druhé straně baráku říká, vyskáčejte jak veverka. Jednoho okna na druhý. Ale ono mi to šlo. No, to mi bylo 27 let, že jo, dneska už je za 3 měsíce 96. A takhle, když jste se sem přistěhoval do toho Klášterce, tak tady bylo veškerý zázemí od doktorů po policejní stanici. Ano, tady bývalo. Úplně všechno. Tady bylo všechno. Že to město už bylo rozkvětlý v podstatě. Pan, no, bylo tady, Tady bylo zajímavý, že skutečně jsem přišla v tom červenci, že už tady bylo všechno normálně v chodu. Tady nebylo nic, asi co rozbít. Byla jedině porcelánka, nebo korek, nebo ZKL, ale všechno bylo v chodu už. A věřte tomu, že skutečně tady byl od začátku holič. Všecko. Holič, obuv, fiala obuv, Němeček, hospoda, Moskva, hospoda, stovka, pošta. Všecko. Všechno bylo soustředěné na to? Všecko bylo na náměstí, krempistí. To bylo všechno náměstí, byl samý obchod. Byl tady... Samý obchod. Dneska tam... Kino tady bylo. Kino. Mrtvý byl. Všecko. No, tady je to mrtvý. To jsme nemuseli chodit do mý řeči. Ale obchody tady byly, tady byl kovomat. Všechno. Když jste řekl, já potřebuju tohle a tohle to, no, on říkal, teď to tady nemám, ale já vám to zítra tady to budete mít. No jo, to... A on jel a sehnal to. Sehnal, to je pravda. To byl tady jako můj bratr chtěl mopéda. A on ho v Praze nedostal nikde, jo. Přijel jsem, já tam pojď, Henclovi. On tě ho možná má. A on, přišli jsme tam a on říkal, bohužel nemám, ale přijďte zítra a máte ho. A taky byl. Všechno tady bylo. Policajti, policejní nějaká stanice taky? Taky. Jo? Ten býval, policajti bývali na výboru. Na výboře v druhém patře. Pak se postěhovali do Myřic. A bylo je potřeba vůbec? Ne. Zlí, já vám řekla upřímně, tady bylo tenkrát tolik sněhu v tom 45. roce a my jsme vždycky šli nad Klášterec ke Klášterecké sení a tam do kopce jsme sedli na saně a jezdili jsme tam odsud až dolů ke Slavii. No, no. A tady byli mladí kluci SMBáci, tak jezdili s námi. Jo, legrace tady bylo úžasné. No jo. Zábavy. Nevěděl jste, jestli máte jít na jeden, na který ples máte jít. Všichni vás zvali. Červený kříž, porcelánka. Já jsem chodila vždycky držet místa, to nás bylo přes 20, no. Vždycky s útočí.
přinášla už jednu hodinu. Teď nás čeká Majka, že stavění Majky na náměstí. No. Takže předpokládám, že budou slavnosti helejte, jako dřív. To byly Majky u každého baráku. Jo, malý dřízky, akorát velký strom Majka, to vždycky bylo všude. To byla porcelánce v korku, tam na zahradě to měly Majky veliký. A na tom náměstí se stavěly vždycky Majky? Veliký, tam byla veliká vždycky velký Majka. Nějaký velký slavnosti? No jo. Jo, tady vůbec byl první Maj, to byste musel vidět. V parku. Tam se tancovalo. No jo. A nebo v zámku to bylo. Prvně v zámku, to si pamatuju, tam bylo divadlo v tom parku. A já jsem se z toho útočiště bála jít na to divadlo. Tak, ale prý to tenkrát bylo hezké. Tenkrát jste se bála. Dneska byste se musela bát ještě tak no, ne, ale 30krát. Dřív, helejte, já jsem chodila do práce pěšky, to autobusy nejezděly. V půl noci jsem třeba šla z nádraží, napakovaná od bratru, nikdo se vás nevšiml. Dneska, jak jsem stará, bych nešla. A člověk chodil do lesa a nemusel se bát. Já jsem chodila sama na dříví a nebála jsem se. Tady že byl myslíte, dobrý hajdej. Hodně. Myslíte, že se lidi hodně změnili? Já si myslím, že lidi teď jsou takový sami pro sebe, hodně, hodně hamižní. Hodně. Co můžu urvat, to urvu. No. Dříve ty lidi byli jen baráčky. No. By měli k sobě blíž, dneska jsou v tým paneláku, zavrou dveře. Tam se v podstatě neznají ani lidi vedle sebe, co bydlí. No, to je právě, neznáte vůbec, s kým bydlíte. Já už ty lidi neznám tady. No. No co třeba, když obrátil se na vás někdy někdo s tím, že vám chce pomoct, i když třeba s taškou jenom? Jo, já bych mu ji nepůjčila. Jo, jasný, máte tenhle ten problém. Dneska bych jim nepůjčila. Jednou za rok autobusem na výtok. No a kdybyste se chtěli vrátit do nějakého období, který jste prožili, který by to bylo? Zase úplně na ten začátek. Zase ten, jako to bylo, za komunistů. Je no, tak nebo ne? Bylo to dobré. Já vám řeknu. Komunisti právě vedli 1. máje. Mm-hmm. Tak to zakázali a vzal to výbor. Tak schválně, kolik typujete, že přijde letos na Májku lidí? Ne. Já myslím, že přijdou. Jo? To byly průvody krásný. Říkám, všechny motorky, kola, děti ze školy. Všecko, no. A to nás vozil Hostinský, nějaký Ivan, na Žebříňák. To jsme ostrojili Žebříňák, to byly ozdobené útočiště brány na začátku, na konci. V každém baráku byla vlajka. No jo, u každého baráku byla vlajka. Každý okno bylo ozdobené, každý okno. No jo. To bylo. Ve oknech byly vlajky, všechno to bylo ozdobené. Na barák, kdo měl prapor, tak dal na barák prapor. Dneska to nevidíte. No ale zase byla taky jedna doba, kdo nedal prapor, tak byl problém, že jo? No. To zase nebyla tak dobrá doba. Dneska to nevidíte. Dřív tady bylo živo, můžu říct. Přes silnici byla restaurace a postavili tam Majku. A teď na tu špičku dali ozdobu a špekáčky kolem. A tam lidi říkali, kdo vleze na tu špičku, tak si může očesat špekáčky. Jako můj bratr 14-letý řekl, já tam vlezu. To prej tam nevleze, to je moc vysoko. A on tam vlez a ty špekáčky potrhl. Bylo krásný tady.
A já bych ráda, kdyby se to znova obnovilo. Znova obnovilo. Myslíte ty vztahy mezi lidma? Ty vztahy mezi lidma a ty zábavy. Ty mladí, já nevím, když přece to nejde o nich, jako my jsme taky neměli všechno honem. My jsme si to museli pomalunku vydobít. No, teď bože můj, já jsem si vzala manžela, mobiléra sloužící, měl 900 korun měsíčně. No. No, můj manžel měl 800 korun na bláze za měsíc. No, a já nemám 400. Co to bylo? Tak to se člověk ale nadřel. A dneska, když to člověk vidí, já bych se takhle strhala. Já bych vzala třeba přijít práce. Jen bych mladší o 20 let, tak by viděli, co bych ještě udělala práce. Já jsem stará a kdybych mohla, ještě dneska bych práci našla. To bych našla. Já bych šla třeba i kybernuji. A chyba, že zrušili vojnu. To je chyba. A to by měli udělat. Poněvadí nebyli vrahy, zloději. A na té vojně bych je trošku vycíčeli. Vojna no. Udělá z chlapce muže. No. Tak se to říkalo. No. Ano. Já to poznala na svými synovi. A taky, který byli na vojně, co znám ti mladí kluci, tak aspoň jsou jejich manžele spokojení. Tak a jako poslední bych teda, jestli byste něco popřáli Klášterci celkově, nebo kláštereckým lidem, aby se nějakým způsobem... Aby se sjednotili. Aby se sjednotili. Aby chodili na zábavy, aby byli prostě... Když je nějaká první maj nebo cokoliv, nějaké shromáždění, ať jdou, ať se baví. Ať se mají víc k sobě. Ať se mají víc k sobě. No, ať se mají lidi rádi, ať nemyslejí jenom na to, že ty máš o korunu víc. Závist. Závist. No, no. Závist. Strašně moc děkuju za ten rozhovor, no. Bylo to moc milý povídání s vámi a my se budeme těšit zase na nějaký další díl. Ale já nemám ráda to vole. A to je za každým slovem ty vole, ty vole, ty vole. No. To by mi řekl jenom ty, ty to nevíš. Já v noci nemůžu spát na balkon. Bys měla slyšet. Ty vole, ty vole.